tak Forum 2000 klade si takový cíl, když si to pojmenovala jedna kanadská ministryně, že to má být jakési uvedení filozofie do praxe, nebo převedení filozofie v praxi. Filozofie v předvolebním boji spíš mlčí, my se ji naopak pokusíme možná dneska trošku oživit nebo nechat ji promluvit. Proto jestli jste přišli, tak budete rozehřátí z předvolebního boje. Jestli máte tendenci něco vykřičet, nebo jestli jste plní emocí, tak možná zkusíme něco úplně odlišného. Zkusíme se podívat na dnešní téma, na téma uplynulého 25-letí spíše s nadhledem, s chladnou hlavou. Svůj nadhled vám nabídne pan Petr Placák, novinář a spisovatel. A sociální geograf, říkám to dobře, pan profesor Vladimír Bár z Ostravské univerzity. Dobrý večer. Tak, já bych začal otázkou, sice jsem říkal nadhled, ale možná začnu trochu osobní otázkou. V tom, co rozesílala Fiducie jako pozvánky, byla taková řečnická otázka. Téma je tedy 25 let existence od České republiky, nebo Československa, České republiky v demokracii od sametové revoluce. A podtitul, taková byla řečnická otázka, takhle jsme to chtěli. Já se přiznám sám za sebe, že mám v porovnání s tím rokem 89 daleko větší problém s tím my. Můžu se vás zeptat, jak, nakolik se identifikujete, jaký máte pocit sounáležitosti s tím, co, čemu bychom mohli říct česká veřejnost, jak se prezentuje třeba v médiích, v internetových diskuzích. Petr Placák před lety v časopise Revolver řekl, jsem český vlastenec. Změnilo se od té doby něco? No, ty jsi říkal nadhled, ale on má spíš člověk podhled. Nadhled jsem měl v 90. letech a čím dál tím víc ho nějak ztrácím. Takže... No ne, mě rozčiluje, nebo prostě vůbec nechápu takovej ten furor těch posledních několika let, taková prostě úplně iracionální nenávist, co se té společnosti vzala vůči prostě, já nevím, politice, nebo vládě jedný, nebo druhý, to je jedno. Přitom prostě ta demokracie od toho, že prostě když nás vláda štve, tak ji vystřídáme a zvolíme jinou, že? Tak, a to, co s tím nějaký jako velký emoce, ale tady mě prostě připadá, že ty Češi a Moraváci prostě 25 let poté začínají šílet, jo. My tady 20 let píšem o tom, co se tady děje, prostě za takový jako prostě svinárny nejrůznější. Zlodějny a podobně. A všichni jak volové dokola volají furt. Prostě ty. No a potom najednou 25 let poté, nebo 20 let poté najednou začnou z toho trojčet. Jo. Tak to mně připadá naprosto iracionální. Jo. Přitom jako prostě se o tom mluví, diskutuje, píše prostě leta, nikdo prostě si to vůbec nevšímal. A najednou prostě z toho všichni tak jako nějak šílejí, tak to mě taky jako obročuje, nebo já nevím, no. Tak to nazval, no. Že já nadávám spíš teda na společnost, než na politiky, no. Než teďko teda. Pan profesor? Tak já jako životní optimista, který se ničím nenechá jen tak jaksi vyvést z míry, tak taky tím způsobem jsem byl strašně nadšený v tom 89. Říkal jsem si, teď to bude úplně, úplně super z hlediska toho, že člověk bude mít tu svobodu, ale čekal jsem, že bude obrovská polarizace ve společnosti, říkal jsem si, řada lidí bude to začne i naříkat, že raději neměli zvonit a mělo to všechno zůstat po starém, protože v podstatě demokracie je o tom, že se v ní musíte taky nějakým způsobem prosadit a nejenom čekat, že za vás někdo něco udělá. Takže popravdě řečeno, jako volič jsem volil už mnoho stran, respektive mnoho lidí, které, když byla možnost, jsem zakroužkoval. A osobně si říkám, no, že hold prostě
ti lidé, kteří jsou v, jaksi v, těch, v tom parlamentu, je vzorek naší společnosti. Řada lidí bude brblat, když si zajdu na pivo s kamarádem a slyším od vedle od stolu, jak všechno někteří, a všechno je špatně, a to a čtvrté pivo, páté pivo, tak se to stupňuje. Tak já takový nejsem, takže já jako si říkám, ono bude ještě pořád, nějak bude líp. Jde vlastně, já svěřím s takovou určitým možná trochu strachem. Bude líp, ale nejdřív bude hůř ještě. Ano, asi bude hůř, protože jako vysokoškolský pedagog to vidím na těch studentech, jak, dám by se říct, klesá taková ta úroveň všeobecného rozhledu, nějakého nadhledu, nějaká diskuse vyvolat se studenty, to je skoro nemožné. Sedí tam, je jim vesměs jedno, ano, dobře, tak si přečtu tohle, co jste mi říkali a podobně, ale vyjevit svůj názor, nemám ten pocit, že by se nějak moc změnil. A to teda náš obor, že jo, je takový, kde by se diskutovat mělo, protože tam se mluví o světě, že jo, snažíme se studentům ukázat i to, jak se žije jinde, aby si uvědomili, že my nejsme žádný pupek světa, že jsme jenom takový malinkatý článeček v celém tom soukolí těch více než 7 miliard lidí a skoro 200 států a svým způsobem mnohdy straším, protože říkám, jak to jinde jde z hlediska toho ekonomického vývoje, co tu Evropu čeká, jak stárne, jak je prostě utopená ve svém blahobytu a vždycky říkám, a uvědomte si, že i vy žijete v blahobytu, v blahobytné společnosti, stačí vyjet někam do Afriky nebo do Jižní Asie a vidíte prostě nějaký úplně jiný svět. A nejraději jezdím do Oceánie, tam jsou sice lidi chudí mnozí, ale tak vysmátí a tak spokojení. No ne, to je právě nepřímá nebo přímá vlastně úměra. Že čím jsou lidi bohatší, tak tím jsou nespokojenější a naopak. Ale tady s těma školama to opravdu tak je, jako protože vysoká škola by naopak měla být od toho učit, diskutovat o věcech a učit ty lidi prostě na ty věci nahlížet z různých stran. Jo. To je absolutně jako... Teď na vysoké školy chodí i garnitura lidí, kteří by se v podstatě před těmi 20 lety neměli šanci dostat, protože jako mám takový pocit, že je stále víc a víc těch studentů, kteří to mají všechno na háku, že jo. Oni jdou na přednášce, pustí si, otevřou si, jdou tam, aby jako byli vidět, otevřou si notebook a sledují fotbal. A nebo si hrají křížovky. No teď to vím, protože moje žena se přišla podívat. Musí být radost učit. A sedla si úplně dozadu a já jsem ještě říkám, to je zajímavé, jak teď hodně těch studentů chodí, jako kdyby se něco měnilo. Ona neděla, jestli iluze, viděl, co měli před sebou. Já říkám, no počítače, tak si zapisovali. Říkám, ne, jeden hrál fotbal, tu vyřizoval poštu. Teď mi to líčilo, já jsem říkal, no tak vlastně opět jsem se nechal tak trošku obalamutit tou účastí, ale ta skutečnost je asi jiná. Prostě ten zájem o tom dozvědět se něco nového a taky ta schopnost učení, zhromáždit ty informace, třídit je v hlavě. Ten mozek je, já vždycky říkám, jako počítač. Když ho nenaplním informacemi, tak nemám nad čím vůbec uvažovat. Keď si o tom, že všechno najdu na internetu, jak mnozí studenti v evaluaci napíšou, vy nás nutíte učit se různá fakta, to si najdem na internetu. Moje odpověď je, tak když přijdete k lékaři, tak taky budete čekat, že lékař se vám podívá na ruku, otevře si internet a začne zjišťovat, co v té ruce teda je a potom odhadne, jestli teda to bude bolet z toho důvodu nebo z onoho důvodu a ty, co s tím, no. Tady, abychom zase nesklouzli v tom, že problémem téhle společnosti jsou třeba děti nebo studenti, jaký je podíl třeba nějaké viny té střední generace na tom stavu společnosti, jestliže se shodneme, že ta společnost má problémy, teda pan profesor říká, že to vidí optimisticky, Petr možná káže. Já myslím, že jeden z velkých jako důvodů tady toho je, že jsme se prostě dostatečně nevyrovnali s tím, co tady bylo před listopadem 89.
A prostě a táhneme to za sebou dál a tak to, co se prostě ta společnost, to chování, jako jak se naučila za té normalizace, že prostě když člověk neokrádá, jak to bylo, stát okrádá rodinu a takovýhle nechutný principy, který, dejme tomu, já nevím, za toho reálního socialismu, tak jako to ty lidi jako přijali jako takový, jako, že to je normální, že to tady prostě funguje dál a přejímá to od té starší generace, to bohužel přejímá i ta mladší, jo, že prostě všichni prostě tady není na nikoho spolech, jo, nikdo nedrží slovo, jako prostě všichni vlastně podvádějí navzájem, jako nikdo nic to, ale a potom a hází se to na té politiky, že jo, jako tak, ale jak říkal kolega, ty politici to jsou opravdu jenom reprezentace té společnosti, jo, takže jaká je ta společnost, taková je ta politika podle mě a takže prostě dneska tady určují morálku, nebo prostě dneska tady hlavní jako člověk, který napravuje morálku v této zemi, tak je člověk, který prostě za komunismu bez jakýchkoliv skrupulí dělal kariéru v podnicích zahraničního obchodu, což byla vlastně de facto expozitura rozvědky STB. A jestli tam je zapsaný nebo ne, to je úplně jedno. Jo. Prostě podle mě je problém v tom, že jsme se nevyrovnali s tou minulostí a nevyrovnáváme se, ale nejenom s tou normalizací, my jsme se nevyrovnali ani s protektorátní minulostí, ani s tou dobou, co byla s tou dobou takzvané Třetí republiky 45 až 48 a tak dále. A teď se to prostě tak všechno tak kumuluje a ty mladí lidi v tom mají zmatek, protože si myslejí, tak když se k tomu nikdo, tak jako všichni k tomu mají tak benevolentní přístup, tak to asi na tom nebylo nic zlýho. Jo. Takže to je můj teda názor, proč to tak... A myslím si, že ho sdílí spousta lidí, protože tak to skutečně je. My jsme nedokázali vlastně změnit charakter i státní správy a podobně. Ono nešlo vyměnit lidi, protože lidi jako byli na nějakých svých místech, samozřejmě ti nejsprofanovanější odejít mohli, ale i ti neodešli. A co zůstalo? Zůstaly ty staré vazby, kamaráčovty, které vlastně záhy všichni poznali, kdo se třeba i pustili do podnikání, že přes ně vlak nejede, že prostě oni se dokážou domluvit, to jsou ta výběrová řízení, to jsou všechny ty švindly, jak se různě losuje a podobně. A to přežívá vlastně do dneška. A vlastně ta nová garnitura těch mladých, kteří, nejme tomu, nebyli zatíženi maximálně tou školou, ale ne ještě těmi zkušenostmi, velmi záhy pochopili, že se v tom galimatiáši toho propletence, toho, jak říkám, bratrstva kočičí pracky, že se v podstatě jinak nedokážou prosadit, než že budou hrát podobnou hru. To znamená, tam dám, tam vím, kam mám zatlačit. To, co dneska funguje všude na východě, Rusko, to je jedna, a co Rusko, střední Asie, to je prostě jedna obrovská katastrofa, jak je to skorumpované, Čína ostatně, taky všechny ty východní země, které prošly tady tímto systémem. Takže aspoň jsme se mohli vyrovnat, ale na těch místech, jako byla místa soudců, že to byl jeden z nejhorších, dalo by se říct, prohřešků, že se neudělal pořádek, že lidé, kteří odsuzovali disidenty a podobně, no tak nic, tak pokračují, nemáme odborníky. Na vysokých školách taky moc k nějakým velkým obměnám nedošlo. Ostravská univerzita byla snad jediná, které se podařilo všechny marxisty dostat pryč až na jednoho a ten prostě brzo odešel sám a jedna zemřela. To byly dva takový mladší z ústavu marxismu, leninismu, ale všude, kde se dávali výpovědi, tak oni se soudili a většinou je museli vzít zpátky a začali prostě pokračovat. Dneska takových lidí, když vidím i ve školství, já už jsem teď třeba nejmladšího syna přehlásil na jinou školu, protože když vidím, co tam do nich hustí, fašisti na Ukrajině a prostě
Rusko nejlepší stát, který dává konečně, dělá konečně pořádek, aby ty fašisty umravnil a podobně. A jak to bylo předtím za komunismu skvělé. Když se podívá pak člověk na kandidátku v tom městě, tak prostě ředitel na čelném místě, tři učitelé za komunisty a podobně. Tak pak se nedivím, že to funguje. No. Já jste říkal, že třeba mladí mají všechno na háku, ale já si myslím, že... Ne všichni, všichni, ale jasně, je pořád přibývá těch lidí. Jestli můžu, tak já občas, my jsme si teda vždycky z toho dělali srandu, když jsme byli na základní škole a teď jezdili takový ty zasloužilý partizáni na takový ty diskuze. Jo. My jsme si vždycky z nich dělali legraci a já dneska dělám prakticky to samý. Jo. Protože jsem se nechal ukecat Člověkem v tísni, abych prostě jezdil na nějaké debaty po středních školách jako o tom, jak to fungovalo před tím listopadem. No, ale a musím, právě proč to říkám, jo? Že je strašný rozdíl mezi středníma a vysokýma školama. Že ty středoškoláci jsou bezvadný, jsou plný prostě idealismu. Ale ono to je tím, že prostě nevydělávají peníze, jo? Že mají prostě, že jsou zajištěný doma. Tak jako prostě sem idealismus dělá ještě dobře, jo. Ale na té vysoké škole ty lidi už začínají honit kariéru a už je to prostě jiný, jo. No, bohužel teda. No, ne, samozřejmě všichni, ale tak ale jako... ta pohodlnost, jak vítězí, prostě my jsme chtěli jít, když jsme byli mladí, tak většina z nás chtěla jít někam na vysokou školu daleko od rodičů, abychom zůstali tak nějak, abychom se museli postarat do sebe a nebyli tak pod kontrolou. Dneska v drtivé většině prostě regionalismus na vysokých školách je tak silný, že v podstatě na těch oborech, na těch školách, pokud to není nějaký výjimečný obor, který přitahuje vlastně i z jiných regionů lidi, tak je tak 70-80% z toho města, z toho nejbližšího okolí. A když se těch studentů ptáme, říká, kam bych chodili, tady je to fajn, tu to funguje. Ostatní moji synové, rodiče to nemají s nima generační problém, jako byl třeba za mých mladých let, že jo, když... Tak mě otec vyhodil 15 z domů. No, tak jako jsme neustále bojovali se vším a já vlastně se svými syny, ten nejstarší má 37, byl střední 30, tak jsem s nima prožil a teď s tím nejmladším, ten se samozřejmě taky chce nějakým způsobem vymezit, takže mě nazývá stařešinkou, aby mě trošku dopálil, ale už to vidím ten rozdíl, jak prostě ten internet, mobil a nezájem, nechuť do toho něco jako se učit a hlavně sledovat, co všechno učitel nesmí, co je, dneska mi zase říká, sebrali mu mobil, ale v řádu není napsáno a teď si to mám, prostě oni si zkontrolují, co v řádu je, co není, to je to nejdůležitější, ale prostě přijímat ty jaksi nové poznatky, ne, zábava, legrácky, srandičky, to jsme sice dělali taky, ale věděl jsem, že jednou se budu muset sám živit a určitě jsem nebyl sám, byl nás tehdy, všichni spolužáci jsme někam šli a věděli jsme, že to musíme, že se musíme trhnout, že musíme začít vydělávat a na západě, když člověk se podívá na strukturu ve Španělsku, v Itálii, to jsou 35-tníci, 40-tníci chlapi, kteří se nechtějí ženit, hezky pěkně u maminek, většinou teda u maminek, že jo, protože všechno funguje. Nevím, jestli to Evropa, když pak srovnám s Asiaty, kterým nikdo nic nedá, které prostě rodina vyžene, když doma není práce, tak běž do světa, tam se nauč jazyk, nauč něco dělat, jak proti ním můžeme v další generaci obstát. Jak? Já teda si můžu, pokud by Václav Cílek před časem popsal, který je v Japonsku, teď přesně si nemůžu spomenout ten název, ale je to typ lidí, kteří se nechávají přesně živit rodiči a vlastně protože spotřebovávají velice málo, tak nestojí za to, aby ti rodiče vyhodili. Vlastně nenavazují žádné vztahy, nedělají a jsou uzavření, nevycházejí z domu teda vůbec, takže Japonsko je taky blahobytné, to je na tom podobně jak Evropa, populace stárne, ubývá, stejně jako ubývá nás, ten průměrný věk se posunuje dál a dál a v té Asii prostě Čína už taky trošku zestárla, už taky se průměrný rok dožití blíží 30, ale vlivem politiky jednoho dítěte, ale jinak ty společnosti jsou prostě 23, 25 let přebytek, když vždycky říkám studentům, uvědomte si, že v Indii třeba musí zajistit každý rok cirka 15 milionů nových pracovních míst. A tady se mele o několika tisícovka, dělá se z toho obrovitánská věda, že jo. Stát musí zajistit, politici musí zajistit.
Takhle to bylo na konci říše římské. Tak, že? Ano, no, ano. A tady ta analogie taky Římané pozývali barbary s tím Němce, jak jim říkali, že jo, barbaři z okolí, pozývali je do Říma, aby se skultivovali a podobně, a oni jim pak vrazili nůž do zad. Vždycky říkám, a teď to zkuste jaksi na současnou dobu převést a jak to všechno se vlastně vyvíjí. První generace přistěhovalců byly jaksi strašně rádi, že se vůbec někam dostali, a její děti a dneska její vnuci naopak se vymezují vůči této společnosti a nacházejí vlastně i velkou podporu mezi mnohými mladými, kteří jsou autochtoni, kteří jsou doma, najednou mají pocit, že všechno je špatně tady, bude lépe, když tady bude někdy někdo jiný a všechno bude jinak. Já přesnám ještě zajedu do té střední generace, tam mi nějak jako přirozeně leží v žaludku. Když jsme říkali ještě předtím, jako, že někteří mladí mají všechno na háku, často mám takovou zkušenost, že když někomu třeba přepošlu odkaz na internetovou petici, tak někteří lidi jsou skoro uraženi, jakože něco změnilo. Mají pocit, že někdo otravuje. Čím dál častěji se mi stává to, co si pamatuju teda z doby komunismu, když začalo mít o politice, tak někdo v té společnosti říká, nebavte se o politice. A teď, jako kdyby se to vracelo. Jak vy máte pocit jako s nějakou takovou občanskou aktivitou? Teď myslím opravdu aktivitou, nebo existuje vůbec zájem o politiku, nebo je to jenom takové jednoduché fandění nějakým spolkům, klubům? Momentální výbuchy nenávisti nebo nadšení? No já myslím, že to je opravdu jako čím dál tím horší, a dneska to je úplně na nejnižší úrovni. Tak jako když do voleb do Evropského parlamentu přišlo volet 18% lidí, tak to je opravdu jako... A přitom ty lidi jako nechápou to, že poprvé vlastně vůbec v českých dějinách, pod, já nevím, když to vezmeme od toho 10. století, tak je Česká republika jako suverénní stát součástí prostě nějakého projektu, ve kterém může být opravdu jako sama za sebe. Jo. To prostě, no možná, dejme tomu jako třeba v tom Habsburském soustátí, že jo, kdysi. Tam se taky české země jako vstoupily jako dobrovolně a hrály docela slušnou úlohu, než to teda po té Bílé hoře upadlo. Ta česká státnost. Ale tohle je úplně naprosto jedinečná situace, teď ta Evropská unie, ten projekt. A my prostě na to úplně kašleme. A myslíme si, že skončily dějiny. Jo. Že prostě to, co se teď, jak jsme v tom teď dneska, takže už to bude na věky. To je děsivý omyl. Jo. To prostě to třeba to, co se děje na Ukrajině, z toho klidně může být průšvih celoevropský. A za 10, za 20 let jako může být úplně všechno jinak tady. Jo. A, takže tady ta... Já nevím, čím to je, jestli prostě je to, že ty lidi opravdu nepřemýšlejí v nějakém širším časovém prostě kontextu, ale že jim je všechno jedno, tak by aspoň mohli myslet na své děti, jo? Že prostě v čem oni budou žít a tak dále. Že jako, ale je to zase podle mě i otázka toho určitého blahobytu, že jsme si zvykli, že za nás někdo něco vyřeší. A že vlastně stejně to moc neovlivníme, takže to necháme být, takže to vyřeší vždycky jenom to malé procento těch voličů a pak brbleme. Pak jako brbláme, že to je špatně a to je pitomec, to je blbec a to je kreten a máme na každého nějaké ty, ale abychom se zamysleli, jak tady kolega říká, nad tím, kam ta Evropa směřuje. Projekt byl určitě výborný, ale pomalinku ten byrokratický systém, to prostě takové to zbyrokratizování celého toho systému, že vlastně ani nevíme, kdo, co, vlastně jak,
dělá a jaký bude výsledek. A to usnutí na Vavřínech, že pořád si myslíme, že ten svět jsme zakonzervovali. Ano, zakonzervoval se stav po druhé světové válce. Mocnosti udělali v podstatě všechno proto, aby se už nic nezměnilo. My žijeme jakoby v tom, že dál už se svět vyvíjet nebude, státy zůstanou, jak jsou. Kolonie se dekolonizovaly, to se ustálo, v podstatě nedošlo k žádným nějakým rozpadům dalším a separacím, to svět prostě nevzal jako za své. V podstatě, když si uvědomíme, jediný stát, který vznikl po druhé světové válce skutečně separatistickým hnutím za odtržení, byl Bangladeš. Jo, to byl zvláštní případ. Všechny ostatní pokusy se odtrhnout a vytvořit nějakou nezávislou jednotku se vlastně nepodařily. Až potom po 89. ale to bylo zase, se trhal jakýsi nepřirozený slepenec Sovětského svazu a podobně. Takže my žijeme v tom, společnost se vyvíjí a my vlastně si myslíme, že zakonzervujeme hranice na věčné časy. Nezakonzervujeme. Právě východní Ukrajina je toho svědkem. A to je první takový kamínek. Ono to začalo už v Jugoslávii, že jo, v 90. letech. Tam už začaly velké problémy, že se nakonec i Kosovo byl zvláštní případ. Já jako nechci říkat, že to bylo dobře, ani že to bylo špatně, bylo to prostě znouzectnost, to, co se udělalo, ale byl to první kamínek, který narušil jakési ty dohody, no a teď to, co udělalo Rusko, no tak jenom si zkouší a zjišťuje, že Západ je naprosto neschopný nějaké protiakce. Že jo, ty první reakce, jak byly Rusko, to bude bolet nebo bude mrzet a podobně, blav a nic. Jako a Rusové přitvrdili a zase nic a sankce a teď oni mají fantastické PR, tady mají spoustu lidí všude, to znamená to, co vidíme, jak najednou ta obrovská péče a naši podnikatelé, chudáci. Samozřejmě na to ty státy mají myslet a když tak nějakým způsobem to vykompenzovat, ale ta jednota se krásně drolí a je to prostě špatně a ti Rusové to umí. Oni to umí. No a nejenom, že to umí, ale oni to samozřejmě vehementně podporují na všech stranách. Jo. Třeba Maďarsko, to je úplně vlastně destruovaná společnost. Dneska to je totálně rozdělená na pravici a levici, kde je prostě mezi nima propast. A tam zcela jasně Rusko podporuje jak ten fašistický Jobbik, tak tu radikální levici. Jo. A jako prostě snaží se to prostě jako tu společnost rozdělit a oni tohle to samozřejmě dělají po celé Evropě. Jo. Celou Evropu, že jo? Jednat s Německem, s Francií, jakoby separátně, to je jejich politika. Takže takový ty proruský hlasy, které tady jsou, to bych neviděl v tom, jako, že to je jiný pohled, ale že to je teda placený, jo? V velké části teda, podle mě. Jsi zmínil to Maďarsko? Zmínil Maďarsko, já si dovolím ocitovat, jsi zmínil krajní pravici nebo krajní levici. Ale když si vezmeme Orbána jako premiéra, česká pozice z Lidových novin nedávno uveřejnila jeho projev, tedy, kde se mimo jiné tedy říká, je velmi správné, že v maďarském parlamentu byla ustavena komise, jejímž úkolem je průběžně sledovat, zaznamenávat a zveřejňovat zahraniční snahy o získání vlivu. To samo o sobě by ještě nebylo, nebo mohlo by to třeba znamenat o získání vlivu z Ruska. No, ale to je ze Západu. Ale norské fondy třeba, norské fondy sociální agentů. Ne, tak to je úplně jak Putin v Rusku, nebo jako v Rusku. Ne. Tak já nevím, co ten Orbán začal dělat v opozici v druhé polovině 80. let, kdy už zřejmě ta ruská KGB věděla, že už to bude neudržitelný. Nemám rád teda konspirační teorie, no tak třeba je nějak zaháčkované, nevím. To nevíme, ani to nedozvíme. To je právě to neštěstí, že těch agentů spících po celém světě zůstalo určitě obrovské množství. A cíl byl v podstatě ruský, teda, vždycky jeden, Američany dostat z Evropy a Evropu potom postupně vlastně rozklížovat a to dělají i teď. Ale Maďarsko je dneska, co se týče strategických surovin, tak je totálně závislý na Rusku. To je jako prostě...
jste zmínili ty sankce a premiér, pan premiér Sobotka si postěžoval tedy v otázkách Václava Moravce, že se ho lidé ptají na smysl sankcí a on jim je neumí vysvětlit. Poradili byste mu nějak? Sankce se říká, že nikdy nebyly úspěšné. Ony ale vždycky bolely. To jako každý musí přiznat. A že nebyly úspěšné, to mohlo být i proto, že nebyly nikdy dotaženy do úplného konce. V každém případě sankce, které byly zavedeny, Rusko bolí a to, že se k tomu ještě přidalo propad ceny ropy, tak je bolí dvojnásob. Samozřejmě Rusko nemůže říct, tak je, my jsme teď nešťastní z toho, takže všechno už začneme dělat jinak. Oni si musí zachovávat tvář, takže možná, že tím prvním tím je to stahování těch vojáků od hranic, aby prostě... Oni dobře totiž vědí, že ta demokratická, aby se říct, veřejnost na Západě bude neustále do všeho mluvit, že to ty vlády nejsou schopny jenom tak říct, tak my zavedeme sankce, protože okamžitě ta opozice začne spochybňovat ty sankce a toto Rusko velice dobře ví a sází na to. To znamená, kousek ustoupí a teď počká, co to zase udělá, jak se to v těch státech bude mlít a co vlastně ti politici udělají. Takže sankce, já jsem byl zcela určitě proto, aby se zavedly, aby byly co nejpřísnější. Dokonce jsem podporoval i to, co někteří vlastně přišli s tím, vyloučit třeba ruské kluby ze sportovních soutěží. Prostě to jsou přesně ty tvrdé akce, které potom jednoznačně výrazně rozhýbají i tu společnost, která je, dá by se říct, takovém útlumu není a nemá prostor pro nějakou opozici. Protože to, co se událo v Rusku, ten postup nepřijímání těch zákonů a o tom, že když se lidé zhromáždí a oni řeknou, tak byste manifestovali, ty pokuty jsou naprosto zničující pro ty lidi. To je několika násobek prostě ročního platu, který může být odsouzen. A samozřejmě, když někoho chtějí zlikvidovat, no tak ho takhle odsoudí. Ne třeba do vězení, ale finančně. Takže ti lidé si to zatraceně rozmyslí. Ta opozice v tom Rusku to opravdu nemá jednoduché. Ta je dneska ve velmi špatné situaci. Mimochodem teďko chtějí zakázat memoriál. Jo? To je jediný. Jediná vlastně taková demokratický hnutí jako v Rusku, bych řekl. Ale s těma sankcema, já jsem samozřejmě taky pro, tak to je takový nejkulturnější reakce, jaká je vůbec možná neagresivní, nenásilná. A já si samozřejmě jsem taky, že to Rusko velmi, velmi bolí, oni to samozřejmě nepřiznají. A samozřejmě jako si dělají z toho jakoby navenek legraci a všichni tady ty Zemanové a tak, kteří říkají, že prostě sankce, že to je prostě jako nic nevyřeší, tak to je prostě jenom putinovská propaganda, opakování. A já jsem byl teďko nedávno na nějaký debatě, tam byl šéf televize, jak se jmenuje, český televize? Dvořák. Jo, dobře. To je takový nýmat, že člověk zapomene jeho jméno. A teď já mu říkám, to zpravodajství České televize, to jako vypadá, že ty sankce jsou zaměřené proti České republice, jak vy to podáváte. Jo. Protože to byl každý den sankce a opravdu to vypadalo. Jak to, a on na to reagoval takhle. No, ale to není náš jako názor. Takhle my jenom reprodukujeme to, co říkají ty politici. A já mu říkám, ale pane, vy nevíte, jako, co je vůbec smysl veřejnoprávního média? Že to není jako hlásná trouba politiky. Jo. Naopak. Jo. No, tak. Vy jste odborník, nebo zabýváte se Asií, mimo jiné Čínou. No, postsovětským prostorem. Jak byste hodnotil změnu politiky České republiky vůči Číně, všechny ty rauty podnikatele a podobné. Má se zřídit přímá linka na Šanghaj dotovaná ze státního rozpočtu. To mě taky jako hodně zamrzelo, protože my jsme v tomto směru vlastně kontinuálně od dob prezidenta Havla pokračovali v takové té politice. Toho dobře uznáváme Čínskou lidovou republiku, ale současně neuznáváme, alespoň ne proklamativně, to, že
obsadili Tibet, dávali jsme alespoň tu morální podporu a vyvěšovali se vlajky a podobně, že by to mělo nějaký dopad na naše podnikatele, to jsou naprosto zase takové ty řeči, které vlastně nelze jenom tak jednoduše vyvrátit, protože když se o tom začne mluvit a uvede se jeden nebo dva příklady, kdy někdo nedostal zakázku, to je otázka, jestli ji nedostal kvůli Tibetu. Mě tam hlavně vadí na Číně to, že ta garnitura pořád bezostyčně lže tím, že tvrdí, že Tibet je odjakživa součástí Číny a Tchaj-wan je odjakživa součástí Číny, přestože historické prameny jednoznačně ukazují, že to tak nikdy nebylo. Takže mě se ta změna zcela určitě nelíbila, ale očekával jsem, že něco podobného přijde, protože znám i pana kolegu Druláka, který, když už jsem ho znal do působení ředitelování Institutu mezinárodních vztahů, a protože jeden můj diplomant byl a ve vysoké pozici na ministerstvu, říkal, ten nám tak škodí v podstatě těmi svými výroky, a jeho příchod vlastně znamenal tu výraznou změnu, ten odklon od té přímé politiky, ale on to zase nedělá, protože by byl placen nějakými podnikateli, on tomu tak věří. Já jsem ho znal z několika konferencí a vystupování. Takže on to má v sobě, a když dostal teda tu moc, tak okamžitě začal pracovat. A protože právě od toho kamaráda, který byl pravá ruka ministra Schwarzenberga, protože byl ředitelem evropských odborů, tak vím, jaké to mělo dopady. On ještě dopadl dobře, že teď je ambasadorem Belgii, ale mnozí další dostali tak ponižující posty z té garnitury, že raději odešli z diplomatických služeb, než by prostě šli na nějaký post, který jakoby už neodpovídal jejich postavení, že jo, někam do východního. No, ten Drulák jenom, že je náměstkem ministra zahraničí, čili poměrně významné funkci, a že je to člověk, který si jde za svým. I když teď už začal trošku taky ustupovat z těch pozic, to mě překvapilo. No ne, já teda, pardon, jestli můžu teda dopovědět. Co se týká té Číny, já se to musím vždycky smát, tomu takzvanému biznesu s Čínou. Jako export do Číny tvoří 3% exportu zahraničního České republiky. Jo, že to je úplně prostě směšná záležitost. Jo. Jako třeba do Evropské unie je to, myslím, 75%. A naopak Čína, která nám sem 100 000 tun šuntu prostě vozí na základě prostě otrocký práce a tak dále, což je vlastně dumping, jo, protože prostě otevřená ekonomika těžko může dělat volnou soutěž prostě s otrokářským systémem, který tam opravdu v mnoha oblastech je. Tam nemají vůbec žádný sociální zajištění, odbory, jako dokonce dětská otrocká práce. Jo. Tam jsou prostě tisíce podniků, kde dělají malí děti, který byly přesto, když má rodina víc než jedno dítě, tak ty další děti byly posílané takhle do těch pracovních táborů, jako z našeho hlediska naprosto šílená věc. Čína, která tady zničila díky tady tomu levnému šuntu 100 000 pracovních míst všude po celé republice, a my jsme rádi, když tam vyvezem 100 Tatrovek, jo. A teď s nima děláme biznis a ještě jim lezem do zadku kvůli Tibetu, kde se chovali jak zvířata, ale opravdu jak zvířata. To prostě ty nacisti ještě Židy a tak dále likvidovali takzvaně prostě hygienicky v nějakých jako těch vyhlazovacích táborech, ale co tam dělali ty Číňani v tom Tibetu otevřeně, to jako prostě stahování z kůže, to bylo to nejmenší, jako úplně prostě tak jako sadistický, jako zvěrský jako věci, no. Tak jako, to je úplně na hlavu padlý, celý. Jako kdyby to bylo aspoň nějak ekonomicky zdůvodnitelný, tak prosím, ale ono to není ekonomicky zdůvodnitelný. To je všechno jenom partička kolem tady těch politiků, která je navázaná
prostě na pár nějakých podniků a dělá se z toho soukromý biznes. A to je to samé jako ty vztahy s Ruskem, jo? Ty lidi kolem Zemana a tak dále. Jo? My mají soukromý, protože mají vztahy do Ruska ještě z doby před listopadem, tak si na úkor České republiky, našeho suverénního postavení nebo vůbec našeho postavení ve světě, dělají soukromý prostě biznis a tady ty politici jim jdou na ruku. Jo? No, jsem nikdy nepochopil tu Evropu, proč to čínské zboží tak masově pustili do Evropy a vlastně nechali zlikvidovat spoustu odvětví. Když se podíváme na bilanci zahraničního obchodu mezi Evropskou unií a Čínou, tak je dlouhodobě vysoce jaksi negativní, v neprospěch tedy Evropy. Když se ale podíváme na zahraniční obchod Číny s Japonskem, s Koreou nebo s Tchajvanem, tak je pro Čínu, pro Čínskou lidovou republiku negativní. Oni si tam to zboží z Číny prostě navést nenechali. A tím pádem si zachránili i svoje místa a svoji ekonomiku, ochránili tady od tohoto jaksi šuntu, jak tu řekl pan kolega, protože to máme co chvilku, že jo? To je nebezpečné, dětem to prostě to je uděláno z materiálu, který jaksi absolutně neodpovídá hygienickým. A ještě jak je vyrobený ten čin, nebo z jakých podmínek, no. Že jo? Takže je to takové, ten svět je zvláštní. Ta Čína je zvláštní v tom, že tam pořád vládne komunistická garnitura, v jejich řadách jsou už dneska miliardáři a řada milionářů, oni to jednu dobu řešili, jestli to vůbec jde nebo nejde, no samozřejmě to šlo, protože jak jinak by se taky stali těmi miliardáři, prostě byly to ty špičky, které se uměly pohybovat v tom biznisu, využili toho svého postavení. Taková ta představa toho demokratického světa je, že s růstem toho ekonomického jakéhosi bohatství té střední třídy, že ta si v podstatě vynutí. Ty příklady známe, že jo, z Jižní Koreje, z Tchajvanu, které se tak posunuli, Chile je ostatně taky příklad, že jo, který se postupně jaksi demokratizoval ten stát, tak jak se rozvíjela ekonomika, že Pinochet k tomu rozvoji teda přispěl opravdu velkou měrou. Ale u té Číny to zatím jako nefunguje, protože ti politici si zase vládnoucí dobře uvědomují, že jakákoliv uvolnění centrální moci vždycky v Číně znamenali rozpad. Vždycky. Čína je prostě stát, který má sice 4000letou historii jakési státnosti, úplně jinému území, že začínalo to v podstatně menším teritoriu a podobně, ale vždycky, když došlo k nějakému oslabení centrální moci, tak se rozpadla. Naposledy, když padla vlastně manžuská dynastie 1912, tak se Čína taky rozpadla, proto taky Mongolsko se oddělilo, které bylo součástí Číny, Tibet se oddělil, Ujguristán na určitou dobu, zpočátku jižní čínské provincie a oni z toho mají strach, že by vlastně tenhle ten proces nastartoval chaos a rozpad, takže mají proč to ospravedlnit, to, co udělali. Řeknou, my vlastně se snažíme zachránit stát. Proto taky šlápli tehdy před těmi 25 lety, což se připomínalo na tom fóru, na tom náměstí Tiananmen. Prostě zaprvé teprve byli v té počáteční fázi, takové té ještě euforické, kdy ta ekonomika začala růst, tak si řekli, že jim do toho nikdo šahat nebude. Když zjistili, že Západ demokraticky to strávil nakonec, sice trvalo to pár let, než se to znovu ten biznis rozjel, ale rozjel. Prostě proto, že čínští komunisté pochopili, že se dá využít ten zájem prostě biznismenů po celém světě i pro vlastní rozvoj. Ale drží si tu línii, ale z toho marxismu jim už moc nezbylo. Spíš taková ta retorika, tak jak pan kolega říká, sociální zabezpečení. No, pro určitou garnituru státních úředníků, důchodové zabezpečení, tak cirka pro polovinu populace a to ještě mnohdy jsou vlastně to důchodové zabezpečení vnuceno zvenčí, že ty podniky, které přišly ze zahraničí, tak v podstatě nějaké to důchodové zabezpečení začaly pro ty svoje zaměstnance zavádět a vláda v podstatě byla ráda, že to tak funguje. Ale na druhé straně Čína je pořád i země, kde na vesnicích je to úplně jinak. Že? Já si nicméně myslím přes tady ten obrovský jejich růst ekonomický, který je ovšem pochopitelný, když je prostě nějaký systém rigidní a v určitý oblasti se uvolní, tak to opravdu exploduje. Jo? To je
to je logický ten, že to je obr na hliněných nohách a ty vnitřní problémy té Číny prostě budou růst prostě opravdu nebo rostou exponenciální řadou. A že prostě to centrální řízení to nebude schopný prostě ukočírovat. Jo. Teď samozřejmě to neříkám jako, že to je dobrý vývoj, protože to může být, kdyby to skončilo v nějakých divokých turbulencích, tak to samozřejmě může ohrozit celý svět, že jo, ale no, to jako holt asi s tím nic neuděláme, no, nebo vlivníme. Děkuju. Teď dámy a pánové, přišel čas na vaše otázky, takže prosím. Možná krátce bych udělal takový malý host mezi tématem na debaty, to je 25 let, to tady máme na pravdu Tibetem, protože jsme tady na fóru vlastně předevčírem, tam byl předseda Tibetské silové rady vlády, Hobsang Sangye. A on říkal, že teď vnímá poslední rok změnu politiky, české politiky směrem Tibetu, a nejen jako on, jako profesionální politik, ale že to vnímá spousta Tibetanů, co Česká republika dala světu, co vlastně tady i pan prezident Havel přinesl, takže se teď vytrácí. A jestli si myslíme my jako Češi, že oni to nevnímají, ti jako obyčejní, těch pár, 6-7 milionů Tibetanů, tak jakože se hodně mýlíme a že je to takové trošku ten odklon té politiky. Před 25 lety jsme byli vděční za každou podporu ze světa a vnímali jsme ji, protože lidé ji hodně vnímali a ti Tibetané to mají tak stejné a teď vidí ten opak, tu nepodporu, to ty rauty, jak jste říkal, takže byl z toho, nebo konstatoval, že to není dobré. No to je opravdu jako tragická věc, podle mě, že panu Drulákovi a spol třeba lidská práva za stolik neříkají prosím, ale ten člověk, když reprezentuje tady tu republiku, tak ta agenda lidských práv, to byla jedna z mála nebo snad jediná, kterou tady ten stát zviditelňovala po světě. A to naprosto bez pochyby. A kdekoliv prostě člověk je, tak mimo Evropu, tak jediný prostě, co znají, tak je Václav Havel. Jo. A že oni to začnou teď zpochybňovat, to opravdu zpochybňují, podřezávají teda větev tady té republice, nebo prostě tady tomu státu. Jo. Protože to bylo, potom už o nás nebude vědět absolutně nikdo. A potom, jestli nás sežere nějaký Rus nebo někdo jiný, tak vůbec nikdo se nepozastaví, protože nebude vědět, že nějaká Česká republika vůbec existuje. Takže a nejde o to. A samozřejmě, že nehledě na solidaritu samozřejmě s jinýma lidma, což si myslím, že vůbec základní lidský vztah, který se má prostě pěstovat jako za každý. Jako. To byla velká devíza, která nám dělala jméno, takže i z toho důvodu jsem byl hodně teda zklamán. Nedělal jsem si iluze, znám má kolegu Zaorálka, ještě z doby, kdy působil na univerzitě, takže vím, že jeho názory byly trošku jiné, ale to, že se nechal až tak ovlivnit, on se s tím Tibetem až tak jako nebyl na tom pólu, v jakém je teď vlastně ministerstvo zahraničních věcí, že jo, takže trošku mě to zklamalo, že jsme takovým způsobem se posunuli dál, takový nějaký i to jeho vyjádření ohledně toho, že havlovská politika byla vlastně špatná, že nám škodila. Tak jak tu řekl pan kolega Plácák, Havel byl jedna z mála osobností, tak jako my neznáme prezidenty, že jo, různých zemí, málo kdo by věděl, kdo je dneska prezidentem, já nevím, třeba Brazílie, a to je mnohem větší země, tak Václav Havel opravdu byl člověk, který byl znám. Já jsem před 13 lety se mě vybavilo, jsem letěl, byl na první takové cestě v oceány, letěl jsem ze Samoji na americkou Samou a úředník na americké Samoji to a řekl, že zaplatím $20 poplatek, abych mohl vstoupit. Já jsem řekl, že ho nezaplatím a že prostě nic takové
takového není, tak jsem se s ním chvilku přel, tak pak říkal $10. Tak to už jsem věděl, že to je prostě taková ta, říkám, ne, ani 10, nic nezaplatím. No, tak tě nepustí. Já říkám, na ten, já jsem tam jel ten na otočku. A já říkám, no tak dobrý, já jsem stejně rád, že jsem se tu aspoň dostal, jsem chtěl vidět Pango Pango, takže ho vidím a já tu klidně zůstanu sedět. A on zase vzal ten pas, říká, Czech Republic, Václav Havel? A já říkám, jak znáš Václava Havla? No byl v televizi, já jsem ho viděl, to je výborný. A teď začal, to promiň, žádný fee, žádný poplatek nebude a řekni, že my máme Havla rádi tady, že je to velký člověk. Já jsem na to hleděl prostě, takový ten obrat najednou a to byl zapadlý kout prostě v Tichomoří. Tak jo. Proto máte rád Havla. Pomohu od poplatku. Ale aby se nenasazovali hlavu jenom psí Zaorálkovi a Druhákovi, ale to samý třeba Nečas svého času. Hmm. Jak měl ten nechutný projev na veletrhu v Brně před třema rokama, nebo kdy to bylo, to bylo opravdu... Dalaj lámizmu. No. Jo, ano. Prosím, já jsem tě vzpomenul toho Dalajlama místo na Zlatné, jo. Ale taky dneska Hongkong. No. Co s Hongkongem? No, to je takový trošku problém. Čína, kdyby chtěla, tak prostě nastolí vládu, jaká tam, jakou si ona usmyslí. V podstatě se zavázali na 50 let, že budou udržovat určitou tu autonomii, takže zatím to svým způsobem udržují, ale tím klasickým čínským způsobem orientálně se ukrajuje prostě. Pomalinku, ale jistě. Já si vzpomínám, jak to bylo za kulturní revoluce, ty zprávy, jak napochodovali rudé gardy do Hongkongu, což jsem byl ještě kluk, že jo, celkem jsem sledoval ty věci, když se u nás o tom člověk až tak moc nedověděl v tisku a více jsem pak načetl až dodatečně z různých zdrojů. Tehdy v podstatě Britové zvedli závoru a bylo jim jasné, že když budou chtít, tak to obsadí. Když ještě být na pár hodinu zavřeli přívod vody, tak bylo jasné, že se jednat musí. Tehdy ještě Mao Tse-tung řekl, že nepřišel čas, ale že přijde čas, kdy Hongkong se jaksi stane znovu čínský. Takže se stal. No, je to obdivuhodné, že ti lidé pořád ještě vydrželi si stávkovat a že ještě jsou nějakým způsobem ochotní jít do nějakého konfliktu s tou mocí. Nedovedu odhadnout, jak to dopadne. Já si myslím, že to nakonec vyšumí. Oni v podstatě nasadí takový ten postoj, no dobře, budeme to jakoby nechávat, až to ty lidi unaví. Ono to většinou každého unaví. I když Majdan ukázal, že to je taky zvláštní, taky jsem očekával, je zima, že lidé to nakonec vzdají a oni to nevzdali a dopadlo to tak, jak to nakonec dopadlo, že ti lidé se jim podařilo to. To jo, ale v Hongkongu to nepůjde. To prostě Peking nepůjde. Má mnohem delší, větší, no, víc času a víc prostředků a je teda obdivuhodný, jak ty studenti, a už se teda pěkně přidali i další, ty protesty jsou naprosto úžasný, jo. Spořádaný, prostě žádný bordel, ne, nic a naprosto jako skvělý. Jenže teda bohužel je mě jich líto, protože jak tady říkal pan kolega, tak prostě ten Peking samozřejmě to nepřeválcuje dneska tankama jako před těma 25 lety. Protože to by pro něj mělo přece jenom velký jako negativní jako dopady podle mě teda. Ale samozřejmě to zase nemůže povolit, protože to je strašně nakažlivý takovýhle věci a ta Čína to je prostě to je opravdu jako sud prachu podle mě. A takže se bude snažit to prostě postupně takhle zadušovat. Nechat to vyhnít. Vyhnívat a no. Přitom ale různýma administrativníma takovýma ne tak nápadnýma věcma různě prostě. Tam je spíš i taková jako varovný ukazatel, že čínská mládež, která dneska teda zažila buď jako malé děti nebo nezažila vůbec Tiananmen,
Takže dneska o tom ani neví pořádně a že jim to celkem jedno. Ty průzkumy vlastně ukázaly, teď byly mě, nevím, v kterých novinách jsem četl nebo na webu, že vlastně se ukazuje, že oni říkají, no tak oni tehdy vlastně protestovali, pořádně ani nevěděli proti čemu, protože ta propaganda je tak, jak si dlouhodobě i to vzdělávání ve škole to tak prezentovalo, že to byli lidé, kteří prostě byli mladí, neskušení, nevěděli vůbec, co činí, tudíž, že to, ale že byli nebezpeční, protože vystupovali vlastně proti pořádku a podobně. Takže v té Číně taky už nastala taková ta éra nic moc neměnit, protože oni se mají dobře. Oni se mají dneska ta generace Číňanů, alespoň v těch městech, samozřejmě vesnice žije zase jinde. Přesně tak, ale je fakt, že i z toho pobřeží už do toho vnitrozemí, že to tak jde vlastně těmi postupnými krůčky, takže ta mladá generace se má relativně velmi dobře a nějaké změny si mnozí z nich ani nedovedou představit, že by měly nastat i v té politické oblasti. Mnozí mají pocit, že ta karnitura to vede dobře, že prostě životní úroveň se zvedá a jsou spokojení. No. Děkuju, pan Dymša. No, historie se opakuje. Hitler zbrojil a všichni se prostě chtěli na nějakých šatinách nebude ohrožovat. Putin vrazil do zbrojnické armády asi 25 bilionů rublů, neuvěřitelnou sumu, přitom jako válku v Čečí druhu, který mě vypěstoval, a oni se tvali, že nic, že se nic neděje. A ještě udělovali komponenty do jeho zbrojních systémů. Jako Ukrajina, to Putinovi nejde Ukrajinu, to je prostě, Ukrajina to je prostě začátek války proti Evropě. Udělal si černou díru, že Evropa bude prostě dávat peníze a bude se prostě bylo velké rozepře války, mezi kdo to tam bude dávat nějaké peníze. Jediné řešení je, že prostě neutralizovat Ukrajinu, vlastně prostě nějaký narazitový stát, žádný EU, žádné NATO, ale to si zajistit tam práva a jediné řešení, já jiné řešení nevidím. Jako. No, tak to máte pravdu. No to já už jsem psal někdy před 20 lety, že nezávislá a suverénní Ukrajina je prostě klíč k bezpečnosti Evropy. No. Protože tím bude mít jako zbraň Putinovi jako zbraň ruky, protože on jsou být se ohrožení Ruska, tam budou nakupovat zbraň, tak prostě mu zbraň ruky. A stačí se podívat zpátky pár let a hodně let zpátky u příležitosti Mnichova, jak se vždycky politici všude v Evropě zapřísáhli, už nedopustíme nikdy, aby někdo násilně obsadil něco, aby se jednalo prostě za zády něčí. No a vidíte, jakmile to přijde a mělo být do tuhého, tak rázem je zapomenuto a jde se těmi jaksi krůčky nějakých jakoby bu a potom zase krůček zpátky, které je otázkou, co mohou vyřešit takové kroky. Evropské státy dneska mají tak slabé armády, že v podstatě a nikomu se nechce jít do boje, do nějaké války. Když jsem sledoval svého času do Iráku, jak Němci posílali potom do Afghánistánu, to bylo, no to už je jedno, ale nějakou jednotku, jak měli mít zajištěno, pěkně 8 hodin spánku, nenasazení do bojových akcí a podobně. Říkal, co to jsou za armády? Jako, to už není. A ruská armáda, ta je prostě dneska budována vlastně jako armáda, která zároveň k tomuto vlastenectví, já to sleduji s ohledem toho školského edukačního systému, ta 90. léta byla taková jakoby sebereflexe za to všechno špatné a posilování i té identity těch neruských národů a to s nástupem Putina v podstatě rychle vyšumělo. Dneska je to zase my, Rusko a všichni ostatní. No, ono to teda nikdy nepřestalo, jo? Jenom za toho Gorbačova, za té perestrojky to nebylo tak vidět. To jsem teď s nějaký nový dokumenty z té doby, co byly někdo vytáhl na světlo, tak třeba 9. listopadu, když padla berlínská zeď 89, tak sovětský politbyro, teda v čele s Gorbačovem, vůbec nejednalo o možnosti sjednocení Německa. To je nechávalo úplně chladným.
při tom rozdělení. A co je ale nenechávalo chladný, tak bylo možnost separace po Baltí. Jo. To byly úplně prostě celou tu dobu řešili tady to. A když ty dvě věci srovnáme, tak rozdělení Německa byl de facto legitimní akt po porážce prostě nacistického Německa, prostě proti tomu vlastně se nedá nic moc říct. Ale okupace Pobaltí v roce 40, to byla agrese v rámci nacisticko-sovětského paktu Hitlera se Stalinem, doprovázená genocídou. Prostě naprosto stalinská prostě věc non plus ultra. Jo, a tohleto je prostě v tom toho 9. listopadu 89, tak že by to teda mohly být baltské země prostě nezávislí, tak to tyhle ty reformisty sovětský teda v čele s Gorbačovem vystrašilo na největší míru. Jo. Takže ono to samozřejmě bylo potlačené, ale tady ten stalinský fundus toho Sovětského svazu a dnešního Ruska je kontinuální do dneška. Tak ten scénář na Krymu byl jenom v rychlejším sledu to, co se událo v tom Pobaltí, kde to trvalo přece jenom určitou dobu. Doporučuju si přečíst, vyšly nádherné dějiny Pobaltí, které v nakladatelství Lidové noviny, kde celý ten průběh je, aby se říct, velmi podrobně i popsán, jak se to událo, že jo, nejdříve tlaky na vojáky rozmístěné, jejichž počet byl nakonec vyšší, než měly jednotlivé armády těch baltských států, ale oni se pořád domnívali, že jim Německo pomůže, neměli tušení, že vlastně už je podepsaná smlouva, že jsou vydáni na pospas a taky to tak skončilo. Že? A bylo to tak mazaně všechno dotaženo, hezky pěkně ad absurdum, až do voleb, které byly naprosto jaksi pod taktovkou i těch sovětských vojáků, kteří chodili volit jako civilové, prostě falešné kandidátky a podobně. Prostě ten státní systém nebyl schopen se proti tomu nátlaku bránit, až do ustavení nové vlády, která legálně potom v vozovkách požádala o připojení k Sovětskému svazu, které potom neproběhlo hromadně, ale hezky pěkně jeden den Estonsko, druhý den Lotyšsko a dva dny potom ještě Litva, tak aby bylo ukázáno, že všechno bylo naprosto v souladu, to oni v tomto směru byli detailisti, zase komunisti. A tady na Krymu se to odehrálo jenom rychleji. Faktem je, že dá se očekávat, že to referendum by pro Rusy, pro Rusko jako takové vyznělo kladně. Stejně jako v Sudetech. Ano, a to je přesně, co se dá říct. A když někdo mi argumentuje tím, já mu řeknu, takže vlastně Sudety si Němci taky mohli vzít, když tam, to, ajo, tak to už je ohled na střeše, že jo, zvlášť na univerzitě 3. věku, kam chodím rád, protože tam jsou aspoň střety občas, Sudeti se nestřetávají, ti jsou takový, jako nemají o tom ani páru. Ze školy si nepřinesou takřka nic, takže dějiny vlastní země, to je terra incognita a u většiny studentů, což je taky neštěstí, pan kolega se hlásí. Vy jste poměrně geniální, tady to podvod. On mi tak uříznul kus Německa, přičenil od Polsku a pak se o to další dělil, si dělil, jak je prakticky tajnový, zůstala polovina Německa. Je. No, ano, historicky ano. Tam byl to zkusím. Mám takovou otázku, nebo spíš poznám k té naší podivné zahraniční politice. Přece zajímavým důkazem je, uznávali diplomat Hynek Komuníček, že nasedl na tu zemanovskou vlnu. Jako on jako ten vedoucí kanceláře Zemana, to je úplně absurdní. On 20 let byl uznávaným odborníkem. Co si o tom myslíte? Tak už není možné. No tak. Já jsem ho teda celých 20 let nesledoval a sleduju ho teďko a dneska teda samozřejmě to je směšný, co říká ten člověk, no, to je opravdu jako, není to tak vyhraněný jako Druhák nebo i někdy ten Zaorálek, než kvůli Zeman, ale
říká de facto to samé, jenom diplomatičtěji. No. Tak očekával, že bude ministrem, že? Protože nikdo z nich neočekával, že Zemanovci propadnou, ale že naopak budou stavět vládu. A to byl teda úžasný výsledek Zemanovců. Asi na to vzpomínám, že jsem se šel podívat ze zahrady, ani jsem nesledoval najednou a teď jsem jenom zabil na sousedy. Mají, kolik měli, snad 1,5% nebo něco podobného. Zajímavé, no. Prosím, ne, pardon, teď dáme pánovi, prosím. Ten dnešní pořád začal tím, že 25 let uběhlo nějaké změny. A víceméně se nám tady tablovala první generace a druhá začíná, že? A vy, pane profesore, říkáte, že na té škole chybí jakési kritické myšlení nebo něco v tom smyslu. A kde teda ta společnost jaksi tápe nebo přešlapuje a jak z toho ven? Protože já jsem slyšel spisovatelku Procházkovou a ta říkala, že učila na literární akademii a že tam tak po 6 letech odešla, protože byla zděšena z neznalosti studentů a jak jste říkal vy, když nemá někdo základní informace, tak nemá o čem přemýšlet. A kde teda by mohlo dojít zase ke změně, protože my jsme se posunuli do současnosti v této debatě, ale kde teda došlo k nějaké chybě, stojíme si dobře ekonomicky jako stát, stojíme si dobře sociálně, nebo co byste vyzdvihl, kromě toho, že Havel byl znám ve světě? No, to bylo několik otázek, já jsem se začal připravovat na tu první v duchu, kdy jste v podstatě zopakoval nebo nastínil to, že se snižuje ta vlastně ty znalosti těch studentů, edukační systém. My jsme nedokázali vlastně udělat pořádek v tom, aby byli učitelé oceněni, aby taky v tom okamžení nastaly jakési kontroly toho, jak kdo učí. Prostě ta společnost učitelská zůstala tak nějak odříznutá od nějakého toho lepšího nebo výraznějšího ocenění. Když to ještě navíc srovnáme, jaké ocenění mají učitele v mnoha západních zemích v porovnání s jinými profesemi, tak je vidíme, že prostě to učitelské povolání do dneška netáhne. To svědčí o tom i to, že dneska na učitelství se nám hlásí na obor třeba 10 lidí, na geografii s něčím, jo, tak to je to. Úpadek a nejenom celostátně. A na druhé, jsme rozvolnili strašně školství s jakousi naivní představou, že všichni učitelé budou jako Komenský, což oni nejsou, že jo? Oni taky byli produktem nějaké doby a zvlášť v tom socialismu prostě určitým způsobem nalinkováno. Oni byli zvyklí, že prostě musí splnit to, to, to a to, takže měli jasno. Teď najednou dostali tu volnost a drtivá většina si s ní neuměla poradit, čili zase jeli podle nějakých vyjetých kolejí. Chlapi to většinou vzdávali a odcházeli z toho školství, protože to finanční hodnocení bylo opravdu mizerné. Zůstaly tam ženy, jejich autorita postupně klesala, tak jako žáci zjistili, že učitel nesmí to nebo ono a podobně, takže nastal takový jakýsi trošku úpadek, který se stupňuje teď tím, že už i základní školy se podbízejí prostě rodičům tím, že jejich dítě bude mít dobré známky a podobně, aby vůbec dostali ty žáčky do škol v těch městech, protože jsou placení od žáka, protože hrozí, že když nebudou mít žáky, tak bude to ta škola zavřená a děti budou převedeny někam jinam. Takže je tu spousta faktorů, které způsobují, že vlastně ty výsledky a těch žáků jsou mnohem, si myslím, horší, nejenom u nás, no já si myslím, že obecně ten hlavní faktor, který přišel s těmi
s tou informatikou a s tím, že vlastně se ani moc učit nemusíme, protože všechno si někde najdeme. Tahle ta idea si myslím, že je to nejhorší, co mohlo vůbec nastat. A děti se toho chytnou. Když jsme taky chodili do školy, že jo? Většina lidí nebyla nadšená, že chodí do školy a že se mají dovědět něco jiného. Takže tam si myslím, že je obrovský nedostatek, který ovšem nelze změnit ani za rok, ani za 10 let. Protože i kdyby se něco nastartovalo teď nového a nedovedu si představit co, protože učitele taky nevyměníte a oni taky někteří učí naprosto bez zájmu, to vidíme na praxi, když to slyším, že jdou žáci na praxi a řeknou, učitele, je to úplně jedno, co tam já říkám. Ten to má jako ovoraz, že teď ho to odučí někdo za něho. Já se od něho nedozvím, co jsem udělal špatně nebo dobře. Jo? Takže bohužel je to všechno tady o tom, že v tom vzdělávacím systému nastal takový jakoby trošku úpadek morálky, úpadek jaksi prestiže, všechno dohromady. V Americe taky to školství otřesný, ale kromě toho tam existuje spousta elitních škol, výběrových, které jsou naprosto špičkový. Že? To tady není tady. Tak ono je fakt, že v té společnosti ty vysoce nadané žáky neskazí ani to školství. A když ještě mají rodiče, kteří je trošku vedou k tomu, aby využili toho jejich potenciálu, tak to jsou ti špičkoví studenti, kteří jsou dneska ve všech oborech. I my máme vynikající studenty, kteří jsou v doktorském studiu, ale ten rozdíl proti těm, kteří jsou v těch nižších formách, je prostě obrovský. To je jako opravdu vytáhnout dneska takového vynikajícího studenta, to je hledání jakoby opravdu lupou. Ta masa přijde a chtějí mít diplom. A já si můžu teda odpovědět na tu druhou část vaší otázky, potom teda nechám mluvit kolegu, co si myslím já teda, že ten hlavní problém je, že jsme strašně materialistická společnost a zmaterializovaná. Ten bolševik hlásil nějaký materialismus, který byl dokonce vědecký, ale byla to totální utopie. Ale dneska se to opravdu podařilo. Ta společnost je tak šíleně zmaterializovaná, že to prostě nahání až hrůzu. Všechno je prostě převedené jenom na ten momentální zisk. A to podle mě tu společnost zcela zabíjí. Jo, a projeví se to prostě postupně, jestli s tím prostě něco neuděláme. Začal to samozřejmě Klaus, podle mě, v těch 90. letech, který razil to, že prostě ta ekonomika je na prvním místě a to právo a tak dále, to se nějak jako postupně chytne a blabla. No, tak samozřejmě, že to dopadlo úplně tak, jakože v té ekonomice se zabedlily prostě všechny takové ty kreatury z doby před listopadem a dneska chtějí získat ještě politickou moc. No a takže podle mě za to může tady to čistě technokraticko-materialistické prostě přemýšlení o světě nebo přemýšlení jako braní světa tady na základě tady toho. No i ten posun v tom myšlení, který k nám vlastně přišel z toho západu, od těch 70. let začaly státy žít vysloveně na dluh, že jo. A to se projevilo v celé společnosti. Většina lidí dneska žije nějakým způsobem na dluh. Každý chce mít všechno hned, to znamená si napůjčuju. Bez ohledu na to, jestli ta perspektiva, že to splatím, je. Jo, když si půjčím nějakou malou částku na něco, dobrá, když si lidé půjčují prostě milionové částky na barák a jejich příjem roční je řádově nějaká stovka tisíc, tak a to musí za něco žít, tak už to je nereálné, že jo. A proto taky ty bubliny, které vlastně vyvolaly krizi, to je napůjčované 100 miliony, miliardy a zástava nějaké nemovitosti, se kterými pak ta banka jako neví co, no tak to byl ten prvopočátek vlastně toho jakéhosi nového krachu a nic se ale nezměnilo. Dneska zase půjčuje, ten útok je přece denodenní, to je úplně šílené. 10 tisíc jenom za 300 korun a pořád, kolečka a lidi jako
Jo, ne každý je tak soudný a už není ani vychovaný. Mě třeba rodiče vždycky vychovali, se nikdy nic nepůjčili. Jsem vždycky říkal, proč stavíme barák jak pitomci, prostě přistavujeme a zase nic, až budou peníze, tak se posuneme dál. Prostě barák se stavěl 3 nebo 4 roky, až to bylo. Dneska to funguje trošku jinak a bohužel si myslím, že na to ta společnost není dostatečně zralá, aby takhle mohla žít do nekonečna. Prostě nejde to. No ne, právě, že tohle to bylo vždycky, tady ten prostě to, ten tlak jako na tu ekonomickou tu, ale tady právě bylo to vždycky vyvažovaný nějakým duchovním nebo prostě morálním nebo něčím, nějakou protiváhou, a to tady prostě to tady chybí. A jakmile to chybí, tak ta první věc prostě úplně dominuje, no, a to je výsledek prostě potom toho, že lidi krachují a volí extremisty, jak půjdeme do AE. A to, že politici v podstatě rádi slibují, a čím více naslibuje, tím víc těch lidí, kteří až tak moc neuvažují, kteří nemají ani páru o tom, jak to vypadá někde jinde, tak samozřejmě, že je zvolí. A potom ty vlády jsou v podstatě takovými i vazaly těch svých slibů a i těch možností ekonomických. Já osobně jsem přesvědčen, že příliš nabobtnali sociální systémy s malou kontrolou, nízkou. A jakmile se nějaká kontrola zavede, tak se okamžitě objeví nějací lidé, že to je porušování lidských práv, když se má někdo hlásit. Přitom všichni vědí, že se jenom tyhle ty podpory v nezaměstnanosti dají krásně zneužívat a zneužívají. A obecně lidé, čím víc si zvykají na to, že prostě stát se o ně má starat, tím méně se budou oni starat o to, aby něco vlastně se v tom státě změnilo. A čím víc si na to navykneme, tím hůř pro nás. My pak nemáme peníze na vzdělávání, nemáme peníze na obranu, nemáme peníze prostě na spoustu jiných věcí a svět nám utíká, který sice žije mnohem hůř než my, ať je to ta Asie, nebo je to ta Latinská Amerika, ale právě ten tlak, který kdysi tu Evropu hnal kupředu, protože tady byl a tu Ameriku, prostě tady bylo, starej se, stát ti může pomoci, ale opravdu v nevyhnutelné míře. Tak postupně ty systémy se vybudovaly, je to dobře, ono to vždycky v té společnosti jsou lidé, kteří si nemohou sami pomoci. Ale když se na to podívejme, i lidé, kteří jsou hodně nemocní, tak na jejich léčbu není, ale na prkotiny, na vyhazování prostě léku, které by si každý mohl zaplatit, prostě peníze jsou. Takže já osobně si myslím, že Evropa se dostává do zajetí prostě toho blahobytného života, toho, že vlastně si zvykáme na takovou tu ochrannou ruku zhora, že jsme spokojeni, že se o nás někdo stará, aspoň drtivá nebo větší část populace, a že tohle nás nakonec přinutí k tomu, abychom se změnili, a už bude pozdě. Protože ten vývoj jde nemilosrdně kupředu. Já to sleduju už hodně dlouho. Ta Evropa natolik ustoupila z pozic té světové ekonomice. Sice Evropská unie je pořád jako celek srovnatelná třeba v hrubém domácím produktu s Amerikou, ale otázkou je, jak dlouho ještě bude. A za druhé, v Evropě to vytváří ten hrubý domácí produkt přes 500 miliardy lidí a v Americe jenom něco málo přes 300 milionů. A ten přesun toho ekonomického těžiště do Asie je už také zcela jednoznačný a ta dynamika růstu to ukazuje. Třeba ty prognózy, když se potom člověk podívá na prognózu 2050 a Asijské rozvojové banky, tak ta ukazuje, že Evropa bude takový nějaký malý region na okraji té Eurázie, toho pacifického prostoru. Zatímco to jste říkal na začátku, že jste optimista. No. Já jsem optimista v tom, že snad se někomu ještě rozsvítí v té hlavě a že prostě se posunem v té Evropě, že prostě ty mozky nakonec prosadí se a že takové to nebezpečí, které možná, jsem si říkal, ta Ukrajina, už teď to je takový první impuls, který by měl dát. To zklamání samozřejmě je, ale pořád jsem optimista, tak, že ještě se něco změní. V Americe takové periody byly, že jo?
Jo, a jako a vždycky z toho dokázala vyjít jako znovu ještě teda o stupeň třeba ta Amerika, vejší, ale ta Evropa, nevím. Amerika prostě přitáhla lidi z celého světa, a nezabezpečovala je, ale přinutila k tomu, aby oni se zapojili, aby to tu svoji energii dali pro ten rozvoj. Ten systém, že přijdu a dostanu peníze a pak už nemusím dělat nic, jenom děti, abych dostával další a další, který byl vybudován v podstatě v mnoha evropských zemích a tam všude se vlastně dochází k tomu zneužívání toho systému, tak to tu Evropu v podstatě ničí, protože máme spoustu mladých lidí v produktivním věku, kteří vlastně přišli od někud a nedělají nic. Jenom natahují ruce. A nedělají nic, ale ještě škodí. A ještě škodí a ještě my sami jsme si nastavili bariéry a ono je takzvané politické korektnosti, kterou teda nemám, přiznám se, vůbec rád, protože když to vidím, jak v rámci toho se dá denunciovat člověk, který prostě chce diskutovat, ale hodí se mu okamžitě nějaká nálepka, ty jsi xenofob, rasista, to je vůbec nejlépe a je vymalováno. S takovým se nebaví a další dostanou strach. A přitom jsou to dneska problémy, o kterých by se diskutovat mělo velmi, velmi otevřeně a věcně hlavně poukázat. O všech problémech se má diskutovat otevřeně, jinak to nemá cenu, že jo? Já to na závěr trošku teda vyhrotím. Jednou jsem na internetu viděl video podmořské záběry, potopená loď s uprchlíky z Afriky, kde na dně leželi teda ti mrtví Afričané. A tam byly takzvaná diskuze pod tím článkem a pod tím videem, kde drtivá většina lidí, ne-li všichni, vyjadřovali uspokojení, že ti lidi se utopili. Jo? Že se utopili, je tak, aspoň je tady nemáme. Jo? Tady jakoby se mluví, z těch lidí mluví ten strach, teda, že ten okolní svět nám vtrhne teda do Evropy. Co bychom nabídli místo toho strachu, teda místo toho, který až přerůstá do takového hnusného teda uspokojení z toho, že někdo umře? No využít právě jako potenciál těch lidí, jak jsme o tom mluvili v té Americe, ta to dokázala, jo. Ale právě ta Evropa tady těma různýma, nevím, sociálníma programama nebo čím, prostě to neumí, no, podle mě. No. A bude muset do nich šáhnout. Bude muset, tak jako Švédové už trošku přistoupili k tomu, že to není plošné. Jak o tom řekl kolega, ta první generace Arabů, Turků, nebo tak se velmi dobře prostě chytla na tom západě. A dneska jsou prostě bezvadnou součástí té společnosti, ale ty jejich děti ne. Někde se stala chyba, ale nesmí se o tom mluvit moc, protože pořád se čeká, že se to ještě zlepší. To nejde o to potápět lodi, že jo, s uprchlíkama, to je samozřejmě obludný, jo, ale, nebo mít z toho radost, no, ale někde je chyba, no, to já nevím, to je prostě samozřejmě složitý. No, to je jako, protože my jsme zjistili, že o politice se nedá tady kluzi nikdo, o vzdělání jsme dostali kapky, o takovému taky trošičku. Je tu někde vzdálce nějaký obzor, kde se až se přijdeme za 5, 10, 15 let, si řekneme, jo, tam jsme se tehdy podívali a něco jsme viděli, ono se to splnilo. Je tu teda nějaký ten šťastný bod, nebo já s tebou tím jsme pozitivně naladili, jo, takže tak se ptám, vidíte něco? Tak Petr Placák kdysi v hostu řekl, kultura přežije v kanálech. My vlastně tady sedíme ve sklepě, tak možná aspoň ta fiducia bude stát za 5 let, teda novou nevím. Ale prosím. Jako, tady je taky vidět, tu nikdo nám neoponoval, že lidé se spíš utvrdili, že je to fajn, že to řekli někdo jiný. Totéž jsem si přečetl o Fóru 2000, že prostě tam nebyli žádní oponenti, kteří to neposlouchají. Bohužel, já teda aspoň dělám málo proto, že chodím třeba na tu univerzitu třetího věku, kde chodí i lidé, to nejsou jenom seniori, tam jsou i čtyřicátníci, oni jsou rádi za ty a tam v podstatě, teď chodím do Petřvaldu, že jo, nejkomunističtější město, teď jsem viděl, jak to právo vytáhli, říkám, no budeme, začali jsme první vlastně rok, úplně nové, říkám, vidím, že tady bude s váma problém, ale budu se vám snažit vysvětlit, v čem děláte chybu, že pořád si myslíte,
vidíte, že jak si to kdysi bylo nejlepší, takže je to v této osvětě postupné vůči sousedům, vůči prostě všem poukázat na to, jak to je, jaká je realita světová. Že jako pokud se nechytneme za nos tady v té Evropě a neprovedeme určité změny výrazné v tom, že nebudeme rozhazovat plošně peníze, ale že budeme podporovat u lidí tvořivost a podnikavost, tak se v podstatě už změnit nemůžem. Ale já pořád věřím, že to ještě přijde. To já, není možné. Já pořád věřím v takovou tu drobnou práci, jak říkal Masaryk, která vypadá třeba, že to je vůbec jako k ničemu, ale prostě lidská kreativita je nezničitelná, stejně jako prostě svobodný lidský duch, a prostě ať se děje, co se děje, tak jako vždycky prostě nějaký svobodný prostor bude a přežije, a zatím si prostě můžu říkat, co chci, nikdo mě nezavírá a já toho s radostí využívám, dokud je čas. No, já tak, aspoň vůči studentům a kam jde to jde, vůči učitelům a tak. Dámy a pánové, přejeme vám odvahu do budoucnosti, kdyby už tak to říkám pořád, Lucia je skoro v kanálech, takže předpokládám, že potrvá dále. Pan Petr Placák, pan Vladimír Bár. Děkujeme.